Dneska se podíváme na epický souboj mezi Househeadem a Sirenheadem. Jo, říkám to, doufám přesně. A poprvé Junglesack uvidí, jak vypadá Househead, protože jsem to ještě neviděl, je to nějaká chalupa, nějaký chalupář a pod ním je prostě nějaký pavouk a má nějaký chapadlo. Každopádně, dámy a pánové, doufám, že si videjko užijete a už teďka mi napište do komentářů, kdo si myslíte, že v tomto epickém souboji vyhraje. Objeví se tam i více postav a dámy a pánové, teďka důležitá věc, důležité upozornění. Jestliže tady bude 600 lajků, tak Junglesova máma se v tomto, nebo spíše na tomto kanále objeví. Takže 600 lajků, dámy a pánové, sdílejte, lajkujte a přerávejte, užívejte videjku. No dámy a pánové, takže už nám to začíná a tady už je hnedka Househead. Máme tady teda tohle, to vypadá jak nějaký pavouk, prostě jako chalupa, která by byla napíchlá na nějakým pavoukovi. To jsem teda nevěděl, že takhle bude vypadat Househead. A týpek teďka asi volá svýmu kámošovi, co to tam? Ale ne. Ono ho to normálně vcuclo. Ale ne. Ne, jeho kámoš je to normálně vcuclo, to by mě zajímalo tak jako o 30 minut později, to už tam dávno toho kámoša ani mít nebudeš, ne? Každopádně viděli jste to chapadlo, ho to normálně vcuclo, mě by zajímalo, jestli ho to poslalo do chaloupky, anebo jestli ho to sežralo, takže týpek se tady nachází někde v továrně. Ne, čeho jsi to všiml? Čeho jsi to teďka týpek všiml? Co to tam je? Nějaký lejno, tam bude určitě nějaký lejno, já to vím, že to bude lejno. To ne. Ježiš, to je nějaký malý househeďátko. Vám, že to říkám dobře, ale tohle je nějaký malý househead. No panebože, no tak tohle se docela bojím. Dva dokonce. Braško, utíkej. Okamžitě utíkej. Ale ne. Teď je tam Ježíš Maria a už je tady obří househead. To vypadá, jak kdyby to byl nějaký strom, který se vytvořil. Braško, pozor, ať ti to nic neudělá. Každopádně tohle je tedy Househead versus Siren Cop, takže já už čekám, kdy se tady objeví. Co to melu? Sirenhead versus Sirenhead. A já samozřejmě čekám, kdy už se tady objeví ten náš milovaný Sirenheadík. OK, týpek tady ještě pořád asi se snaží najít svýho kámoše, který je už dávno jak jednohubka slupnutej. OK, týpek to zkouší rozdýchat. A kde máme toho? Yes, je tady dámy a pánové. Sirenhead je tady. OK, ty kráso, ty pohyby. A jak chodí. Tyhle animace se mi extrémně líbí, že to je prostě v reálném světě, dámy a pánové. A já doufám, že tenhle týpek teda přemluví Sirenheada, ať si to na fierovku rozdá s Househeadem. Dámy a pánové, už teďka mi napište do komentářů, kdo si myslíte, že zlikviduje toho druhého. Prostě kdo vyhra... Je. Cože? On normálně zabil Sirenheada. Normálně ho slupl jak malinu. Ale ne. Ho! On mu rozšlápl mimčo. On mu došla a dámy a pánové, to nevypadá. OK, tak jste to viděli, dámy a pánové, sami, no. Jako, jak se k tomuhle mám vyjádřit? Prostě ten týpek umřel. To ale samozřejmě není všechno, protože my tady máme pokračování tohohle videjka. Teďka se tedy týpek transformoval zpátky do chatečky a tenhle týpek jako zdrhá. Což nevím, jako teďka, já si myslím, že tohle je někdo úplně jiný. Každopádně, něco jako pokračování, myslím, že to bude trošku jiný, ale týpek tady zdrhá, ano, a tady zase malý Househeadko ho stopuje. Ne, počkej. Hlavně se neschovávej do té chatky, to by byl strašně špatný, ale fakt strašně špatný nápad. OK, já moc nechápu, co teďka ten týpek dělá, prostě dál zdrhej, uteč, co nejdál to půjde, ale ty malý Househeadka nejsou schovaný. Tomu jako nepřijde divný, že... Oh ne, už se tady zvětšilo tohle obří obluda. No, tak tohle bude hustý. OK, ale týpek utíká. Oh, uskočil tomu Housedovýmu chapadlu, takže on utočí tím brutálním chapadlem, což je docela jako strašidelný a hlavně nechutný, pane bože. Teďka jen tak uskočil. Tak jo. Jo. Počkej, please help me, že by tady zase byl, jež máme tady zase Sirenheada, který tady tak spíš jako chilluje a říká si, hej bráško, OK, takže by tady byla, dámy a pánové, revenge a Sirenhead, že by se pomstil, konečně, v prvním kole prohrál, takže by teďka, počkej, už se probral. OK, Braško, pojď to rozjet. Dámy a pánové, všimněte si na ten 3D model, ten týpek vypadá graficky tak krásně. To prostě musíte, ale musíte dokoukat do konce tohle videjko, vypadá to fakt perfektně. Každopádně už mu říká let's go. Takže, jestli jsem to dobře pochopil, říká, já jsem tady a myslím si, že teďka ho navede k Sirenheadovi. Househead, jdeme na to. OK, týpek boxer už si to tady rozjíždí, no to jsem... Počkat. Ho to zase zabilo?
Já jsem myslel, že teďka vyhraje. Počkat, čím to teďka projíždí, nějakýma pilama, nebo co tohle zase je za šílenost. Takže Siren Head je prostě zase mrtvej. Zase je Siren Head mrtvej. No to si děláš srandu, to si děláš srandu. Dámy a pánové, našel jsem pokračování tohohle videjka, co má 8 minut. OK, máme tady zlatý Huggy Wuggy versus Cartoon Cat, anebo Cartoon Mouse. Tohle je možná mouse. Tohle je možná myška. Každopádně teďka dostala docela pecku. Jo, teď mu ukázal, že je mrtvej. Jo, tohle je asi Cartoon Mouse. Jestli se to tak říká, dámy a pánové, napište mi to ještě do komentářů, protože já samozřejmě nevím. Každopádně týpek se tady prostě jako kouká na promítačku a říkal si, jo, pěkný filmek, ale myslím si, že to bude jak v kruhu, že přestoupí normálně jak z televize do reality. Každopádně teďka Huggy Wuggy mu dává brutální pecky. Počkej, ne, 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 Huggy Wuggy. Oh, fuck, je to tak jak v kruhu. Huggy Wuggy normálně šel z toho, z té promítačky do přímé reality, takže je teďka v téhle růmce a týpek samozřejmě předtím musí zdrhnout. A máme tady dokonce hudbu Huggy Wuggy. Pane bože, bráško, normálně se tady zamči, obrni, nebo spíš uteč, vyskoč balkónem, hlavně zdrhej. OK, běží po schodech nahoru, což je špatný nápad, protože jo, ale on vlastně nenašel klíče, takže se nemohl dostat nahoru. Já bych teda vymlátil to okno, ale Huggy, tady máme silver buttonek, dámy a pánové. To by mě zajímalo, kdy Jungles, nebo Jungles King, dostane silver batonek. Dámy a pánové, napište mi do komentářů, co za jídlo si myslíte, že Jungles dosáhne téhle věci, no, prostě téhle věci, no. Co ti na to mám říct, prostě nějaká stříbrná věc, pokračujem. Tak jo, týpeček má jako trošku jak tričko z IKEA, bych řekl, takže to je asi nějaký IKEA prodavač, takový ten, co vám vždycky nabízí ten nábytek. No a teďka se taky přehrabuje v nábytku, tak asi mu chce nabídnout nějakou tu židli, Hagimu. Nebo ne? Počkat, kam to jde? Do koupelny? Oh, počkat, počkat, počkat! On se chtěl schovat do skříně, ale... Oh man! No tak tohle je mega... Ty kraso, to je tak brutální animace, dámy a pánové. Ještě jako to fakt v reálném světě. Dobře. Zhasnulo se, vypadla elektrika, takže týpek si svítí mobilem. Ne, ježiš, mu se dokonce vybila Braško, vždycky, ale vždycky si dávej mobil na nabíječku, jo? Tak jo, hlavně se neotáčej, hlavně se neotáčej, prosím tě, hlavně se neotáčej, okej. Okay. Někde tady prostě lomcuje s klikou, co to je? Ale ne, ne, už tady máme zase ten zvuk. Ne, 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 že to není Huggy Wuggy. Ale ne, je to Huggy Wuggy? Oh, no, tak tohle není dobrý. Oh! Okej, okay, máme tady zase hnedka návaznost a tohle vypadá spíš jak Cartoon Dog. Dámy a pánové, tohle je jak pes nějaký, je to Cartoon Dog versus Siren Head. OK, dámy a pánové, tak tohle mě zajímá, už jsou tady nějaký brutální fighty, no a docela jako komba, typečci docela jako dělají tríčky. OK, teďka mu tady ale poslal docela nepříjemný zvuk, ale máme tady o 15 minut později. Typek je tady asi na nějakým výletě s kámošem, kámoši jsou tady hezky na výletku a asi chcou fotografovat. Počkat. Proč tohle vypadá jak nějaká vojenská základna stará? Ale ne, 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 ne. Počkej, kde je ten jeho kámoš? Však vedle něj byl ten kámoš, kde je? Ne, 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 ne. Tohle vypadá jak nějaká úplná pouština. Auto ne! Cartoon Dog ho sežral! Tak to jo, bráško, utíkej, ten tvůj kámoš už je, z něj už je taky chlebíček nebo jednohubka, takže zdrhej, co ti nohy stačí. Prosím tě, ne, bráško, bráško, Cartoon Dogu, ne, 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 prosím, nedělej to. OK, on samozřejmě bere nohy na ramena a chce co nejrychleji utíct. Počkat, to nevypadá dobře. Kde je? Kde je ten jeho kámoš, ten už je zblajznutej nebo co? Je to ta stejná budova, doufám, že šel za ním. Počkat, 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 počkat. Co jsem to slyšel za zvuk? Oh, ne, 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 ne. Co to je? Co to je? Proč on tam seděl? Ten Ježišmarja. Pane bože, jak tam prolezl, takže ten Cartoon Dog si tam celou dobu chilloval. OK. To je Siren Head. To je rozhodně Siren Head. Slyšíme. Slyšíte tu, dámy a pánové, to co já? Máme tu Siren Heada, což asi není dobře. Ne? Počkat. Je to tak, máme tady Siren Heada, je to tak, dámy a pánové, mám mega radost, protože už tam hrála siréna a teďka teda, týpek teda nalízá do auta. Že by to byla taková ta klasická hororovka, jak se to objeví za ním. Počkat, on nemůže nastartovat, jo, už nastartoval. Je to tak? Se objevil za ním v autě. OK, počkat, teď tu máme zase další pokračování a týpek se zasekl. A tady máme konečně Cartoon Cata. Toto je, dámy a pánové, Cartoon Cat. No, tak tohle nevypadá moc dobře. Počkat, to je jako dřív? To bylo ještě předtím, nebo... co to je?
který mají dokonce normálně animovaný. Počkat, to není asi, já nevím, prostě jsou tady vrtulníky, to museli udělat přes nějakou animaci, ne, že tam lítají. No tyjo, tak to jsem zvědavý, co zase bude tohle za šílenost. Okej, okay, týpek slyšel nějaký zvuk, tak se jde samozřejmě mrknout. Počkat, tohle vypadá, jak kdyby tady byly nějaký dimenze jiný, úplně ty barvy, co to je. Kartunkeci tady, ty krásu tady dělá docela jako čáry máry, ne? Takový koule, kam to posílá, ježiši. Dámy a pánové, tak tohle vypadá fakt dost brutálně. Hlavně, ať se ten typ, jo, ten typek ho chce dokonce vyfotit. Ale ne. Počkat, on má vlastně ty natahovací ruce, takže teďka ta natahovací ruka jde po něm. Braško, co nejrychleji uteč. Oh, dobrý. Zvládl to jen tak, tak, parádička. Braško, utíkej. Dobře. Týpek, on se najednou objevil někde tady na pláži, jak je tohle možný. On byl v lese, najednou je na pláži a teď je dokonce úplně u moře. To jsi docela jako běžel tak 300 kiláků, ne? Možná 400? Docela sprinty znahodil. Každopádně se mu něco děje s hlavou a mně se to moc nelíbí. Ale ne. OK, počkat. Ono mu hráblo. Oh, počkat, on kam se podívá, tam se objeví Cartoon Cat. Tohle jako má takovou schopnost ten Cartoon Cat, že ovládne vaši mysl, je to tak? Ale ne. Počkat, on do něj poslal dokonce nějakou... Co to je? Ten týpek je úplně nějaký retardovaný. Ježišmarja, Braško, nedělej to. Ne. Okej, tak dámy a pánové... Takhle to skončilo. Takhle to prostě skončilo. Prostě týpek je dead, oni všichni umřeli. Každopádně dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo a budu moc rád, když tam zandáte lajček, abyste Junglska trošku podpořili. Napište mi do komentářů, kdo to dokoukal, protože mě zajímá, kolik lidí dokoukává videjko až do konce. Zatím se mějte. Zdaric! Tohle video je u konce, díky moc, že jsi podíval, tady je odkaz na můj hlavní kanál a tady jsou další dvě videjka. Doufám, že si užiješ další videjka, aspoň na to prosím tě, klikni a tě trošku podpořit a uvidíme se samozřejmě u dalšího videjka. Zdarí!